Pan Alexander Galbavý z Kamenného mostu je strojvedoucí. Jednoho dne se rozhodl, že si s pomocí telefonního čísla 906 500 900 přehodí výhybku na velice dobrodružnou kolej a nasměroval svůj vlak do míst, kde se skrývají lákavé poklady. Vlak stále ještě jede. A kdy se zastaví a kolik zlaťáků bude kolem tou dobou cinkat, to už záleží na štěstí i vědomostech. Těšíte se na tu dnešní jízdu, pane Galbavý? Těším. Těšíte? Myslíte, doufám, že bude úspěšná. Myslíte, že bude podobná cestě kolem světa třeba? No, tak ta by mohla být lepší ještě. No, ale zase tady si na to můžete vydělat. To je... To ano. No, dobře. Je tady vaše manželka Květa. Dobrý večer. Dobrý večer. No a teď se budeme věnovat hře. Vy jste minule naposledy odpověděl na otázku 6 za 20 tisíc. Dnes tedy, dřív než začneme, něco k pravidlům chcete vědět? Můžeme pokračovat. Můžeme pokračovat. Položíme si tedy 7. otázku za 40 tisíc korun. Ve kterém z těchto filmů měl Josef Abraham jako hereckou partnerku svou vlastní manželku? Za A Kulový blesk, za B Vrchní prchni, za C Šakalí léta, za D Morgiana. Jsou to hezké možnosti. Šakalí léta, Morgiana, Kulový blesk. Ale myslím, že mi zbývá ta možnost B Vrchní prchni. Myslím, že hrála Libuše Šafránková a jeho manželku také. 100% si člověk není jistý nikdy teda. Ale myslím, že je to to Bčko. Bčko. Myslíte? Dáme B. Chcete Bčko? Nápovědu nechcete žádnou? Dáme B. Bčko tedy, trváte na tom. Ano. Dejme Bčko. Ve všech těch filmech Josef Abraham hrál, ale manželku mu Libuše Šafránková stvárnila jenom v jednom filmu. Nebyla to Morgiana, nebyla to Šakalí léta a nebyl to Kulový blesk. Odpověděl jste správně, máte 40 tisíc. Otázka za 80 tisíc je otázkou osmou. Která barva se skrývá pod původním řeckým označením sepia? Za A bílá, za B žlutá, za C hnědá, za D šedá. Tak to musím přiznat, že nevím. Ale pro takový případ tady máte nápovědy. Přemýšlím, kterou využít. Zavoláme na telefon. No, zavoláte a komu? Pana Richarda. Pana Richarda chcete zavolat. Dobře, zavoláme pana Richarda. Richard Bošku, dobrý den. Dobrý den, tady je Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionářem. Je tady pan Alexander Galbavý, který vás žádá o pomoc. Předpokládám, že ho znáte. Ano, ano. Znáte, dobře. Víte, že na to máte 30 vteřin, potom se spojení přeruší, abyste tím nebyl třeba překvapen. No takže, pane Galbavý, můžete začít teď. Která barva se skrývá pod původním řeckým označením sepia? Bílá, žlutá, hnědá, šedá. Ještě jednou tu barvu. Bílá, za B, žlutá. To řecké označení. Sepia. Ještě jednou. Sepia. Sepia. Ano. Já bych se přijde bílá. Děkuji.
Teď jde o to, jak to? Panu Richardovi věříte. Máte když tak ještě jednu nápovědu, abyste si to mohl... Už se stalo, že přítel na telefonu radil nějakou možnost a ta pak zmizela po nápovědě 50. Dáme si tu poslední možnost také. Já vás ale nenutím, abyste si to bral, to záleží na vás. Ne. A vy pak zase jste si nevyčítal, že jste o ní přišel zbytečně. A dáme tu nápovědu. Chcete 50 na 50? Dejme 50 na 50. Bílá tam zůstala, ještě hnědá tam zůstala. Budu mu věřit. Označme A. Chcete Ačko? Ano. Bílá. Trváte na tom? Ano. Dejme Ačko. Sepia se to nejmenovalo samo od sebe. Je to kvůli skutečně sepii. Ta barva se získává ze sekretu. To je sepie. Používá se též pro tušovou kresbu a perokresbu. Bílá barva, že by se používala... Je to hnědá barva. Co se dá dělat? Hnědá barva pro vás znamená v tomto případě 10 000. Tak na cestu kolem světa to není, ale rozhodně je to výhra, kterou jste si tady poctivě vybojoval. To není jak rád, co vykáte. Naschledanou. Dobyvatele milionů by se s trochou nadsázky dali přirovnat k horolezcům. Jako oni stoupají rozvážně k vrcholu, který se ztrácí kdesi nad oblaky. Jako oni si vystavili základní tábor a z něj budou jednotlivě vyrážet ke svému cíli bez jistoty, že ho také dosáhnou. Někteří se možná zřítí do propasti, ale stejně vyrazí další a po nich zase další. Členy té dnešní výpravy si představme. Jaroslava Šléglová Praha. Karel Pudil Benešov. Věra Pavlovová Litoměřice. Vladimír Šmejkal Petrovice Usedlčan. Vladimír Pilař Gdyně. Josef Douděra Čečerice. Aleš Procházka Mladá Boleslav. Kateřina Tomanová Ostrava Hrabůvka. Jiří Sikmund Olomouc. Vladimír Šrámek České Budějovice. O tom, kdo vyrazí k vrcholu jako první, rozhodne jako vždy rozstřel. A v něm se řeší tento soutěžní úkol. Seřaďte obratle lidské páteře směrem od hlavy. Za A hrudní, za B bederní, za C křížové, za D krční. Podíváme se na správnou odpověď. Krční, hrudní, bederní, křížové. Správně odpověděli a vítězem se stal Vladimír Šrámek. Vladimír Šrámek přijel z Českých Budějovic, máte jednoho syna, jste obchodník. Nejvíc se vám líbí na Šumavě a na Lipně, to znamená, že vy daleko nejezdíte. Ne. Není taky potřeba, tam je úplně nádherně. Jsem patriot, ano. Kterou pasáž Šumavy tak byste preferoval, kdybyste ji měl doporučit? Skutečně tu lipenskou vildu. A ten druhý břeh Lipna, kam se dřív nesmělo, tam je to pěkné přece. To je. Nádherné. Zájmy, četba, po nejvíce science fiction tady uvádíte, horské tůry, fotbálek, kolo. Bývávalo, vzpomínám. A ze science fiction, kterou tak knížku nejmilejší máte třeba? Měl jsem rád Lema. Lema. To je přímo klasik ve svém žánru. V publiku syn Vladimír.
Den. Dobrý den, takže jsme tady tři Vladimírové. To je ale náhodička, tedy, panečku. No ale teď tedy se budeme věnovat hlavně vašemu tatínkovi, přece jenom, protože ten sedí v horkém křesle. Chcete tedy něco k pravidlům říci? Nemusíte. Ne, tak se pustíme do otázek, no a začínáme tou první, to je za 1000 korun, jako vždycky. Zjistíte-li, že ve vašem zbrusu novém domě není zaveden vodovod, budete logicky nejspíš nejprve schánět za A suché víno, za B suchý zip, za C suchou jehlu, za D suchý záchod. Asi za D. Asi za D. Dejme Dčko suchý záchod. Bez suchého humoru, to se tady objevilo, bez suchého humoru se ani v našem pořadu neobejdeme. Odpověděl jste správně, máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000 korun. Poslední čin jisté osoby nebo skupiny v určitém prostředí je lidově nazývá za A husí básní, za B kachní balado, za C krutým dramatem, za D labutí písní. Opět zůstaneme u D. Dčko, chcete zase, dejme Dčko, labutí píseň, je to tak, máte 2000. Třetí otázka za 3000 korun. Které přídavné jméno se používá jako označení druhu zápasu? Za A italsko-španělský, za B řecko-římský, za C egyptsko-sumerský, za D indicko-japonský. Za B. Za B řecko-římský, myslíte, určitě, že to je? Dejme Bčko. Při soutěžích se také nazývá klasický styl. Může se jenom útočit pažemi, hlavou nebo trupem výhradně na horní část protivníkova těla. Tím se to liší potom od toho volného stylu, který může útočit i na nohy. Je to správně, máte 3000. Čtvrtá otázka za 5000 korun. Který z těchto výrazů obsahuje množné číslo slova génius ve správném tvaru? Za A mnozí géniusové, za B mnozí géniové, za C mnozí génové, za D mnozí géniusy. No. Za B. Za B mnozí géniové, myslíte, že je správně? Podejme Bčku, už myslíte. No je to tak, máte 5000. První záchytný bod, otázka za 10 000 korun. Ze které plodiny se skutečně získává pravý a originální javorový syrup? Za A z javoru, za B z cukrové třtiny, za C z kukuřice, za D z jetelového medu. Víte, že za A z javoru, že? Pravý javorový. No je to nějaký chyták náhodou. No může být, no. No. Neodejít s ničím a poprosit diváky. Diváky poprosíte, dobře, no. Ale já jsem vás nechtěl nějak přivést. Ale ano, ale... Chcete diváky tedy? Jistě. Dobře, diváci si berou svá hlasovací zařízení, já jim zopakuju otázku. Ze které plodiny se skutečně získává pravý a originální javorový syrup? Za A z javoru, za B z cukrové třtiny, za C z kukuřice, za D z jetelového medu. Hlasujeme teď. ...78% diváků se domnívá, že je to ten javor, který jste říkal. Tak asi ještě. Ano. Co? Asi ano. Jo? Chcete Ačko tedy? Určitě. Dejme Ačko javor.
Severoamerický javor cukrový obsahuje v míze 2 až 5% cukru. Z té se také vyrábí javorový cukr i syrup. Je to javor, máte 10 000. Zbytečně jste zapochyboval o svém úsudku, ale nicméně zase na druhou stranu je to lepší, než vypadnout. Tak, ověřil jste si, že je to tak. Šestá otázka za 20 000. K podzimní rovnodennosti obvykle dochází za A 20. září, za B 21. září, za C 22. září, za D 23. září. 21. Bčko. Bčko 21. Jste si jist? Dejme Bčko. Je to situace, kdy se slunce nachází přesně na světovém rovníku. A ten den je 23. září. Tak. Tak to vidíte. A je to, máte 10 000, tím to pro vás končí. Rozloučím se s vámi, rozloučím se s dalším Vladimírem, vaším synem. No a tohle vám odevzdám. Není zač, mějte se hezky a šťastnou cestu. Předchozí soutěžící už proklestil cestu, po které se teď vydá celá ta devítičlenná skupina jeho následovníků. Do horkého křesla však usedne jenom ten, který uspěje při řešení soutěžního úkolu. Seřaďte státy podle jejich rozlohy od největšího. Za A Česká republika, za B Rakousko, za C Švýcarsko, za D Slovensko. Správná odpověď. Rakousko, Česká republika, Slovensko, Švýcarsko. A správně odpověděl jediný člověk, Jiří Sigmund. Je to tak. Pan Jiří Sigmund je z Olomouce, jste úředník. Ano. Cestoval jste poměrně Skandinávie, Izrael, Kypr. Posloucháte jazz, máte rád Fellinyho filmy z herců Jeana Gabena a Annie Girardot. To znamená, že se specializujete spíše na tu oblast italsko-francouzskou. Řekl bych, že ano, ty filmy z těch 60. 70. let, to je moje oblíbené období, takové filmové. No samozřejmě, to bylo šťastné období vůbec. A Fellini, to je přímo gigant. Klasika. Gigant mezi režiséry. Zájmy, film, počítače, vědomostní soutěže, cestování, pasivně atletika, tenis. Vy jste muž mnoha zájmů. No, ten sport spíš pasivně, opravdu. Dělal jste ho aktivně? Ne. V publiku kamarád Vladimír a syn Tomáš. Dobrý den. To je dneska samý Vladimír. Mezi soutěžícími jsou ještě další dva potom. Prosím, já jsem vám skočil. My jsme vybrali Vladimíry. Vladimír je speciálně na mě. Nedávno byl svátek. To je. Já bych se ještě obrátil na váš doprovod. Nevíte, po kolikáté je pan Sigmund soutěžíc? Já bych řekl po čtvrté. Po čtvrté, je to pravda. No jednou jako náhradník a dneska po třetí jako v rozstřelu. Jako v rozstřelu, takže do třetí se všeho dobrého. Vyšlo to, jste tady. Teď něco k pravidlům vám mohu říct, kdybyste chtěli. Nepotřebuji, děkuji. No, samozřejmě, to už jste slyšel mockrát. První otázku byste ovšem slyšet chtěli. Určitě. Tak ji položíme. Co si má sebrat manžel, když ho jeho žena natrvalo vyhodí? Za A. Saky prachy. Za B. Saky šeky. Za C. Saky paky. Za D. Saky fraky. Tak teoreticky by si mohlo vzít všechno, ale asi to bude Cčko, saky paky. Saky paky, myslíte. Dejme Cčko.
Je to tak, máte 1000 korun. Je to ovšem výraz samozřejmě takový nespisovný, že je to lidový. Druhá otázka za 2000. Který druh vína není běžně k dostání? Za A bílé, za B růžové, za C dezertní, za D zákuskové. Tak vzhledem k tomu, že jsem z Moravy, sice nejste jižní, tak si dovolím říct, že není k dostání zákuskové víno. Dčko. Zákuskové tedy myslíte, že není. Tak se o tom přesvědčíme, jestli máte pravdu, dejme Dčko. Skutečně není k dostání, máte 2000. Třetí otázka za 3000 korun. Jeden z druhů vojenských náletů se nazývá za A dlaždicový, za B parketový, za C kobercový, za D linoleový. Zase všechno podobného, ale bude to C-čko, kobercový nálet. C-čko, kobercový nálet, myslíte? Dejme C-čko. Na určenou plochu padají bomby postupně po dobu průletu. Bombardovací formace, říká se tomu kobercový nálet. Odpověděl jste správně a od těch náletů radši pryč. Čtvrtá otázka za 5000 korun. Zpěvák Vítězslav Vávra byl také někdy nazýván zpívajícím, za A kytaristou, za B houslistou, za C trumpetistou, za D bubeníkem. Tak Víťu Vávru v podstatě znám, řekl bych, že jsme tak stejná generace a vím, že hrál na bicí, takže Dčko bubeníkem. Dčko bubeníkem, jste si tím jistý? Ano. Dejme Dčko bubeníkem. Je to tak? Máte 5000, protože byl skutečně bubeníkem. První záchytný bod, to je otázka pátá za 10 000. Vis na pokrčených nebo skrčených pažích se nazývá za A klik, za B dřep, za C schyb, za D hmat. No, tak teď váhám mezi Ačkem a Cčkem, ale je to vis, tak to asi nebude klik. Dřeb určitě ne, hmat taky ne. Ale pokud je tam vis, tak se domnívám, že to bude Cčko, je to zhyb. Cčko zhyb, chcete? Ano, dejme Cčko. Dejme Cčko. Odpověděl jste správně, máte 10 000. Teď jste se zaradoval. Jsem se zaradoval. No, bylo to tak nějak nejisté zcela, ale přece jen to vyšlo. Máte všechno, co máte mít v této chvíli, neztratil jste žádnou nápovědu, no a můžete se pustit do vyšších částek, které už začnou být teprve zajímavé. Šestá otázka za 20 000. Kterou barvu nenajdeme v názvech moří? Za A bílou, za B černou, za C červenou, za D žlutou. Tak Bílé moře existuje, černé, to je zcela jasné, žluté někde v Indočíně, existuje Rudé moře, ale ne červené, takže nenajdeme C-čko červenou. Chcete označit C-čko? Ano. Dejme C-čko. Bílé moře skutečně existuje, to okrajové moře Severního ledového oceánu. Černé, tak tam z naší generace, nebo z vaší jsme, byl snad kde kdo, nebo skoro každý. Žluté moře je okrajové moře Tichého oceánu, skutečně neexistuje. Červené moře, máte 20 000. Sedmá otázka za 40 000 korun. Čím
byl uvázán legendární meč, který visel řeckému dvořanovi Damoklovi nad hlavou. Za A lidskými vlasy, za B koňskou žíní, za C mořskou chaluhou, za D věncem z vavřínu. No, začíná přitulovat. Damoklův meč znamená trvalé nebezpečí, takže byl přivázán něčím velice jemným, určitě ne věncem, chaluha taky mi tam nepasuje. Buď Ačko nebo Bčko. Já bych poprosil nápovědu 50 na 50. Dobře, využijete tedy nápovědu, dejme 50 na 50. No, lidské vlasy, koňská žíně. To jste mi opravdu pomohli. Tak. Já jsem jenom splnil vaše přání. Samozřejmě. Škoda další nápovědy. Koňská žíně, lidský vlas. Poprosím ještě o jednu nápovědu tedy v tom případě a to přítele na telefon. Dobře, a máte vybraného nějakého konkrétního přítele? Poprosil bych, abychom zavolali paní Haně. Paní Janě? Haně. Haně, dobře. Zavoláme tedy paní Haně. Prosím, dostal vám. Dobrý den, je tam paní Hana. Ano. Dobrý den, tady Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionářem. Pan Jiří Sigmund, chtěl, abychom vám zavolali. Znáte ho? Ano, znám. Znáte, dobře. Máte 30 vteřin na to, od okamžiku, kdy pan Sigmund začne mluvit, abyste mu pomohla. Takže, pane Sigmunde, můžete začít teď. Ahoj, Hanko. Ahoj. Čím byl uvázán legendární meč, který visel řeckému dvořanovi Damoklovi nad hlavou? Za A lidskými vlasy, za B koňskou žíní. Čím byl uvázán legendární meč, který visel nad hlavou Damoklovi? Za A lidskými vlasy, za B koňskou žíní. No, rozumím ti. Ale přesně teda bych to nevěděla. Já si domnívám, že teda jsou to lidské vlasy. Děkuju. Ahoj. Já jsem se to tedy domníval taky, ale nejsem si opravdu jistý, ale budu věřit, když to Hanka potvrdila, dejme Ačko. Ačko chcete tedy? Ano. Mám to udělat? Ano, prosím. Dejme Ačko. Damoklův meč skutečně symbolizuje trvalé nebezpečí. Teď je tady trvalé nebezpečí, že třeba vypadnete na 10 000. A já to nebezpečí ještě trochu prodloužím. Je tady druhý poločas našeho utkání, ve kterém místo míče létají otázky a branky lze dosáhnout správnou odpovědi. A u té poslední odpovědi se teď na chviličku zastavme. Pan Sigmund dostal otázku 7. za 40 000, čím byl uvázán legendární meč, který visel řeckému dvořanu Damoklovi nad hlavou. Vyčerpal nejprve možnost 50 na 50, po které tady zbyly lidské vlasy, koňská žíně. Pak si to ještě ověřil u přítelkyně Hany a vybral nakonec lidské vlasy. Takže ten symbol trvalého nebezpečí, Damoklův meč, byl uvázán koňskou žíní. Škoda. No, tak. Stalo se. Stalo se. Je po všem, máte 10 000. Tak jistě. A je to taky pěkné. Děkuju. Tady máte výhru, mějte se krásně, šťastnou cestu do Olomouce, šťastnou potkání. Naschledanou. Nestává se úplně pokaždé, že si můžeme dopřát i třetí rozstřel, ale dnes se to stane. Vyřešte tedy prosím tento soutěžní úkol. Seřaďte děti podle jejich věku od nejnižšího k nejvyššímu. Za A žák, za B batole,
za C student, za D novorozenec. Prosím o správné řešení. Novorozenec, Batolev, žák, student správně odpověděli. A vítězem se stali dva lidé. Aha, Vladimír Pilař, Kateřina Tomanová. Zase jednou máme dva vítěze, protože oba dosáhli naprosto shodného času. Ostatní hráči si teď mohou odpočinout, protože soutěžní úkol, který si teď zadáme, budou řešit jenom dva vítězové toho předchozího. Seřaďte města konání posledních letních olympijských her tak, jak šly za sebou. Za A Atlanta, za B Barcelona, za C Seoul, za D Sydney. Správná odpověď. Seoul, Barcelona, Atlanta, Sydney. Správně odpověděl Vladimír Pilář a to je také vítěz. Pan Vladimír Pilář přijel z Gdyně, to znamená z Chocka. Je to tak? Jste ženatý, máte dvě děti, dvě vnoučata. Momentálně jste v důchodu. Ano. Teď zrovna v tuto chvíli. Ale taky jste tedy v horkém křesle. No. Posloucháte dechovku, operety a operu. Ano. To je záběr poměrně... No v mým věku už ta dechovka. A co má společného, tak dechovka s operou, moluju? Ano, tak máme já třeba klasickou operu, Smetanu, Dvořáka, Pardana, Zvání boji, Rusalku a tak dále. Na cestách vás nejvíc zaujal Balaton? Že se rád koupu. Aha. No to ještě teďka chodím na koupání. Tam je ještě prostoru na koupání poměrně dost v Balatonu, to si přiznejme. No. A výhra, dovolená elektrospotřebiče. Jak tomu rozumět? No, tak už mám všechno dožilý doma, táčku, ledničku a tak dále. Vy jste si koupil něco tak různě, podle toho, na kolik by to vyšlo. Aby mě to ještě do smrti vydrželo. V publiku, kamarád Honza. Dobrý den. Tak, takže jste se společně dočkali toho, že pan Pilař sedí v horkém křesle, no a teď už jenom dobře držet palce, protože tady se budou klást otázky různé. Pravidlu něco náru, nechcete? Ne. Položíme si první otázku za 1000 korun. Žáci, kteří nebydleli v místě školy a museli dojíždět či docházet, se dříve nazývali za A přespolní, za B přeslesní, za C přesluční, za D přeshorní. Tak ve Gdyni je škola, kam hodně žáků dojíždí, tak vím, že to bývali přespolní za A. Přespolní, dejme tedy Ačko. A je to tak, máte 1000 korun. Ukážeme si druhou otázku, to je za 2000 korun. Co je podle lidového pořekadla zvyk? Za A dřevěná čepice, za B kamenná bota, za C papírová ponožka, za D železná košile. Tak dáme za D železnou košili. Dejme tedy za D železnou košili. Zvyk je železná košile a vy máte 2000. Otázka za 3000 korun. Které z následujících přídavných jmen bylo běžně spojováno se jménem boha Dia? Za A nemohoucí, za B jednoruký, za C hromovládný, za D z mrtvých vstalý. To mě zaskočilo, protože Dia neboli Zeus v druhém pádě byl nejvyšší bůh. Já bych poprosil publikum. Publikum chcete, dobře. Publikum ví, co má udělat a já jim zopakuju otázku. Které z následujících přídavných jmen bylo běžně spojováno se jménem boha Dia? Za A nemohoucí,
za B jednoruký, za C hromovládný, za D z mrtvých vstalý. Hlasujeme teď. Takže Cčko hromovládný dostalo od diváků 85%, ostatní možnosti do 7%. Tak je dáme to C hromovládný. Chcete Cčko hromovládný, dejme Cčko hromovládný. On měl různé vlastnosti, byl taky proutník poměrně výrazný, ale to je zajímavý rys. Ale kromě toho bývá taky zobrazován metal, ty blesky, hromy, hromovládný. Máte 3000. Čtvrtá otázka za 5000. Horolezecká stoupací železa se hovorově nazývají stejně jako slovenské označení. Za A kachen, za B psů, za C krůt, nebo za D koček. Tak dáme za D koček. Za D koček. Chcete deč? Jo. Dejme deč. Kočka se slovensky řekne mačka. Říká se tomu mačky, tím pádem máte 5000. Je to tak? Pátá otázka, první záchytný bod. Co přinese chytrá Zdenička ve Verichově pohádce Královna Koloběžka první panu králi jako dar nedar? Za A tasemnici, za B trojského koně, za C kytici jmelí, za D vrabce. Vypadá to na toho vrabce, ale to už je 40 let, co jsem tu pomalu tu knížku čet dětem. Já bych zavolal své dceři, Vlaďce. Vlaďce chcete volat? Dobře, my to zařídíme a zavoláme vaší dceři Vlaďce. Dobrý den, tady Vladimír Čech, soutěžní, a chcete být milionářem. Jste Vlaďka? Ano. A máte tatínka Vladimíra? Ano. No tatínek vám teď volá právě. Za chviličku si s ním popovídáte. Představte si. Výborně. No a ještě mu můžete i pomoci, to je prostě úplný sen. Pomáhat svému otci, to je krása. Máte na to 30 vteřin, potom se spojení přeruší. Ano. Pane Pilaři, můžete začít mluvit teď. Co přinese chytrá Zdenička ve Verichově pohádce Královna Koloběžka první panu králi jako dal nedal? Tasemnici, nebo trojského koně, nebo kytici jmelí, nebo vrabce? Vrabce. Díky. No, čau. Čau. Tak. Dáme tam toho vrabce. Já jsem si to taky myslel, přímo 10 000. Dobře, dejme Dčko, vrabce. No, tam šlo o to, že měla být oblečená, neoblečená, jak si vzala tu síť rybářskou, že měla přijít, nepřijít, nebo přijet, nepřijet. Jela na koloběžce právě. No a dar, nedar spočíval v tom, že v krabici byl vrabec, když se otevřelo, vrabec ulétl a byl to nedar. Je to tak, máte 10 000. Dneska by byl v leckterých lokalitách problém toho vrabce sehnat. No. Teď se u nás objevili. No, nás taky. No. To bychom si mohli povídat chvilku o vrabcích, ne? Budeme si radši povídat o těch otázkách. Jasně. Dejme 6. otázku za 20 000. Jak se jmenuje japonský způsob šermu dlouhými bambusovými tyčemi? Za A sake, za B judo, za C sumo, za D kendo. Tak dáme tam za D kendo. Za D kendo chcete. Mám dát Dčko? Ano. Dejme Dčko. Tak sake je nápoj rýžový, že? Judo to je způsob sebeobrany, ale bez tyčí. Sumo
to jsou takový ti prostlí mužové, abych to tak řekl. No a Kendo, to je ta správná odpověď, odpověděl jste správně, máte 20 000. Sedmá otázka za 40 000. Kterou rybu byste mohli ulovit ve sladké vodě? Za A makrelu, za B tresku, za C lososa, za D sledě. Tak ve sladké vodě lososa. Lososa. Víte to úplně jistě? No, myslím si to. Mám označit C-čko? Jo. Dejme C-čko. Tak losos žije v chladných mořských vodách, moří severní polokoule. No, táhne sem. Správně, houfuje se na podzim a táhne ke tření k pramenům řek. Je to tak, máte 40 000. Osmá otázka za 80 000 je tady. Jakou zbraň použil Shakespeareův hrdina Otello na spáchání sebevraždy? Za A Colt, za B pušku, za C jed, za D dýku. Už je to asi 40 let, co jsem Otello v Plzni viděl, a dáme za D dýku. Za D dýku? Proč myslíte, že dýku zrovna? Pušku, Colt ne. A jed, to nebylo, to nevypadalo na Otello. Ne. Dáme tam dýku. Chcete dýku? Ano. Určitě. Ano. Mám to udělat, tak dejme ano. Dýku tedy. Ono je to úplně v samém závěru hry. Nejdřív dá na našeptávání zloducha Jaga. Uškrtí Desdemonu. A když všechno vyjde najevo, že Desdemona byla nevinná, tak má ukrytou dýku, kterou se probodne. Je to tak, máte 80 000. Devátá otázka, 160 000. No prosím, kam jsme se dostali? Taková částka. Informace o televizním programu Televize Nova jsou v teletextu uváděny od stránek číslo. Za A 100, za B 200, za C 300, anebo za D 500. Dáme 50 na 50. Dejme 50 na 50. 200 nebo 300? Nebudu to riskovat, skončíme. Skončíte. Nechcete si vydělat třeba 160 000? No, je to hezký, ale... Že jo? Já vám to ukážu ještě, aby jste o nic nepřišel. Pro mě důchodce je to velký risk. Myslím, že je to 200, ale nebudu to riskovat. Nebudete? Ne. Chcete ukončit tuto hru? Mám to udělat? Jo. Končíme tuto hru, tak schválně. 200. 200, to je to mimo soutěž, zdůrazňuji. Dejme 200 Bčko. V teletextu jsou programy obvykle u všech našich televizí uváděny od strany 300. Kdybyste se někdy chtěl podívat, tak to tam hledejte, ale dobře, jste do toho nešel, v tomto případě se ukázalo. Máte 80 000. Spokojenost? Dobře. Tady máte výhru. Mějte se krásně. Naschledanou. No a pomínejte na nás dobré, ne? Co mějeme dobré, ne? Naschledanou. Zřejmě poslední dnešní rozstřel je tu ve chvíli, kdy ho už asi nikdo nečekal. Prosím o soutěžní úkol.
Seřaďte slavné výtvarné umělce podle období, kdy žili, počínaje nejstarším. Za A. Delacroix, za B. Michelangelo, za C. Picasso, za D. Rembrandt. Správná odpověď. Michelangelo, Rembrandt, Delacroix, Picasso. Správně odpověděli a vítězem se stala Věra Pavlovová. Věra Pavlovová je z Litoměřic, jste vdaná, máte tři děti, jste manažerka jakosti. Podívejte se, to je co manažerka jakosti? No, on to těžko vysvětluje. No. Musí udržovat a kontrolovat systém jakosti. Aha, takhle, takže vlastně kontrolorka, říká se tomu manažerka. Mluvíte se bulharsky, anglicky, rusky. Bulharsky, no. Nejvíce do Bulharska jste jezdila nebo jezdíte? Do Bulharska jsme jezdili hodně, takže jsem se naučila, jak se z praxe. Aha. Nejvíce se vám líbilo v Řecku, Chorvatsku. Máte ráda Ivanu Chýlkovou, plavání, turistiku, procházky po lese, houbaření. Tak to jsou takové běžné zájmy, ale krásné, nádherné, takové houbaření. V publiku sestra Jiřina. Dobrý večer. Dobrý večer. No, moc času nemáme, takže se vás jenom teď zeptám, jestli chcete něco pravidlům říct. Myslím, že nechcete. Položíme tedy první otázku za 1000 korun. O člověku, který toho moc nenamluví, můžeme také říci, že je skoupý, za A na hlásku, za B na slabiku, za C na slovo, za D na větu. Takže za C na slovo. Na slovo. Dejme Cčko. Je skoupí na slova, vy máte 1000 korun. No, takže náš program dnes skutečně vypršel, vyčerpali jsme veškerý čas, ostatním soutěžícím mohu doporučit, ať to zkusí příště znovu. S vámi se rozloučím a pozvu vás zároveň příště k nám do studia. Mějte se krásně, počkejte tady se mnou. Ještě vám musím zopakovat naši internetovou adresu www.1.70.cz a stihnu i telefonní číslo 906 500 900. Náš souboj bude pokračovat i příště, na což vás samozřejmě srdečně zvu. Hezký večer a naschledanou.